myslím si, že jsem si vybrala daň za to, jak to včera nebolelo, tak dneska to bolelo už asi od 50. Tak úplně asi nejzákladnější bylo, že jsem vůbec nebyla nervózní, což je prostě u mě zvláštní, ale jako viděla jsem prostě, jak jakoby jsem to plavala včera, snažila jsem se do toho jít, ale za druhé půlce to vůbec jako nešlo, bylo to takové plavání bahnem. Myslím si, že prostě, že došlo třeba už takové jakoby psychickému polevení, že tam nebyla nějak ta dravost, když jsem si jakoby snažila uměle vytvořit, ale vlastně s trenérkou jsme říkali, jako prostě půjdeme do toho, no a to nevyšlo. Tak s tím časem vůbec nejsem spokojená, chtěla jsem to plavat aspoň po těch 59. Asi už je to tou únavou strašně, všechno bolí, nohy, my už nevydrželi vůbec tu druhou 50. Já už jsem byla před startem taková nervní, nebyla jsem si taková jakože svá. Pořád se mi nějaký prostě blbosti honily hlavou, vůbec jsem nevěděla, co mám dělat. Celý ten závod byl úplně na nic. Nejradši bych si to zase opakovala znova.